Ahoj cestovatelé a dobrodruzi! V dnešním videu se společně podíváme na nejlepší aktivity, které můžete zažít na ostrově Mauritius. Tento ráj v Indickém oceánu nabízí nejen bílé pláže a tyrkysově modré moře, ale také nespočet dobrodružných zážitků a úžasnou přírodu. Tak se na to pojďme společně podívat. Na kajaku s delfíny. Co by to bylo za návštěvu Mauricia bez setkání s těmito nádhernými mořskými tvory? Pronajměte si kajak a vydejte se na vodu, kde můžete mít jedinečnou příležitost sledovat hrající si delfíny v jejich přirozeném prostředí. Tohle je zážitek, který vám zůstane v paměti navždy. Výlet s helikoptérou a podmořský vodopád. Chcete-li spatřit kouzelnou krásu Mauricia z výšky, není nic lepšího než výlet helikoptérou. Ale pozor, nejde jen o běžný výlet. Na Mauriciu totiž naleznete unikátní přírodní úkaz – podmořský vodopád. Z výšky vypadá, jako by voda padala pod hladinu oceánu. Tohle je pohled, který se jen tak nevidí. Výlet rychlolodí na Isle Cerfs. Tato malebná ostrovní destinace je snem každého cestovatele. A jak se sem dostat? Rychloloď vás tam doveze jako vítr. Tento nádherný ostrůvek na východním pobřeží je chráněnou oblastí a je proto bohatý na původní floru a faunu. Ostrůvek omývají křišťálové průzračné vody oceánu a návštěvník zde může spatřit obrovské želvy a exotické ptactvo, kaloně nebo chráněného holuba růžového. Bílé pláže, palmové stromy a azurová voda vás okouzlí na první pohled. Vodopády Chamarel. Milovníci přírody si tady přijdou na své. Vodopád se nachází na říčce Saint-Denis, která padá několik desítek metrů dovnitř kráteru a vytváří tak jedinečný pohled přímo do jeho nitra. Výlet je možné spojit s cestou do země sedmi barev, jež se nachází nedaleko. Jde o zvlněný terén, který byl původně rozšavenou lávou a při vhodném slunečním záření mění barvy. Je to geologický úkaz, který vám ukáže neskutečnou paletu různobarevné půdy. Není divu, že se jedná o nejnavštěvovanější místo ostrova. Výstup na Le Morne Brabant. Pro ty, kteří hledají fyzickou výzvu a nádherný výhled, je tu výstup na Morne Brabant. Tato horská dominanta Mauricia vás odmění úchvatným panoramatem. Hora, která se nachází v jižní části ostrova, je nejen přírodní, ale i kulturní dominantou ostrova. Je zapsána na seznamu kulturního dědictví UNESCO a turistům je zpřístupněna teprve od roku 2016. A to by bylo pro dnešek vše. Doufáme, že vás náš výběr aktivit na Mauriciu inspiroval a že si ostrov naplno užijete. Nezapomeňte dát videu like, sdílet ho s ostatními cestovateli a přihlásit se k odběru pro další dobrodružství z celého světa. Ahoj a zase brzy na viděnou!